Takže dneska zkusíme The Last Oricru Cop, který bychom vám chtěli ukázat. Zároveň vám předvést demo, které Gold Knight nedávno vydalo. Každý si ho může vyzkoušet na Steamu. Ale my se dneska zaměříme hlavně ten Cop, protože jsme tady ve dvou. A jdeme na to. OK. Continue. Začneme od druhého levelu, protože jsme se docela těžko dostávali přes první a není tam toho koopu tolik. Ale první jsme prošli s tím, že jsme pomohli krysám a teďka teda budeme pokračovat v druhém levelu, kam jsme přijeli s krysama jako jejich spojenci. Tak já hraju tady za toho namodralého hráče. Možná bychom si mohli vzít nějaké zbraně. To se určitě mohlo začít. Máme nějaké zbraně? Něco málo. Ne? To je mrkný. Zvečík. Co málo? Možná trošku škoda, že... Ty, co máme dohromady? Máme společný inventář, takže, což je jako výhoda, že když ty něco sebereš, tak to můžu použít já, bez toho bychom si to mohli nějak předávat. To já zmíním teďka všude sebrat, protože jsem všude nic. Nevýhoda je to v tom, že když ty si něco vezmeš, tak já už to nemůžu použít. Aha. Ale tak... Jak chceš? Tak se vám jeden prsten, já budu mít jeden. Ne, nechej si prsten, já přemýšlím, jestli ti mám nechat to brnění, nebo jestli ho mám vzít já. Já vím si brnění, já mám tady ty prsteny. Ať aspoň budeme víc oddělení. Jasně. Tak. OK. A takže tam vidíme jakou... Tam vidíme svoje parťáky, s kterými jsme sem přijeli. Takže ty jako hlavní hráč si s nima můžeš promluvit. Dohodnout se s nimi na dalším postupu. And landing on the other claw? I was just curious about that old saying, Captain Rats in a sinking ship. And you really were here much faster than I was. Luna Boro, I would kill you for that joke. It's disrespectful of Ratkins. But also very funny. That's the problem with jokes in general. What shall we do now, though? We get inside and kill as many Luna Boro as we can. Mm-hmm. Right. And how do we get in? Oh, so simple. You go through the sewers and open the gate from the inside. But you shall march swiftly to places where you are not expected. We will hide in the meantime to strike unexpectedly. Oh, and be careful. On to vsakovat, our old Rufus kept a spider somewhere in the sewers. Asi to můžeš přeskočit. On už nám to, spider? Co jsme potřebovali vědět, řekl nám, že máme jít tady těma stokama. Tohle je mimochodem jeden z levelů, které určitě znají všichni, kdo tu hru viděli v podstatě v jakékoliv fázi, protože je to nejčastěji ukazovaný level ještě z dob Lost Hero. Mm-hmm. A tím pádem bude vlastně i dej to open gate. All right, I'll do it. A tím pádem vlastně bude and open the gate. Hide somewhere around here and wait for me. To srovnání toho, jak to vypadalo a tu pátek. Došlo, proč si předtím čekal, jak jsem teďka začekal já. Ale ano, bude vidět to srovnání, kam se ta hra posunula prostě za tu dobu, co to Pavel Strnát ukazoval, ještě když to dělali v malinkém týmu. Někde na Game Access nám poprvé tu hru ukazoval, tak nám ukazoval tenhle level. A od té doby tam přišel vlastně Vláďa Geršel, tým naskočil na nějakých 40 lidí. Přivedl tam Lukáše Metka, který dělá art directora. A jako je to na té hře znát, ne? Že? Určitě, hrajeme to na televizi, musíš říct, a vypadá to fakt perfektně. No. Jo, jako na,
slušné televize 4K. Oho. Tak, teamwork. No, prsten, vidíš, nějaký štít tam je, jestli chceš lepší. Já tady musím žít, jo. Wow, if that's cobwebs, I hope the spider isn't around. Příšerka. Hey you, are you... What was that? Oh shit. Odula. We have a mission to complete, so let's recover the damn cradle and... It's just you and me. Not a word to anybody. Find me. And call me the Lady of the Lake. Tady ta Lady of the Lake, to je taková... Ona je hnedka na začátku, který jste teda neviděli tím, že začínáme od druhého levelu. Aha, špatné tlačítko. A ona je hnedka na začátku vlastně taková tajemná postava, která mám štít šíp skrz nos. A ona je hnedka na začátku taková tajemná postava, která právě chce, aby jsme ji našli. A v téhle fázi ještě nevíme. Tady teďka bychom měli možnost otevřít tu bránu a zavolat Chrissy, které čekají před bránou, než to uděláme. Ale my to nemusíme udělat. Protože když jsme jejich partiáci, tak se můžeme rozhodnout, že to prostě neuděláme. Mm-hmm. Takže já bych to teď nedělal, aby jsme měli otevřené možnosti. Okay. A můžeme jít na nádvoří. Takže jdeme nahoru. What a welcome. This planet could definitely do with a non-violent communication crash course. Let's do this. Počkám, než si zabiju. A mě se přijde. Takže jsme to Chrissy nepustili. Oni neví, jo. A, já jsem umřel. Ty už umřel? Tak to bylo rychle. To jsem se naběhl. Já jsem chtěl říct, že tím, že jsme nepustili ty dodatečné Chrissy, tak jich tady relativně málo, takže by je mohli porazit ti. Děkuji. A málo. Ale nakonec Chrissy zítězil. Já víš, to celou době nebude. Počkej, tak teďka, když už jsme teda v takové fázi, že ty Chrissy to tady vyhráli, tak pojďme tady otevřít. Tady ten terminál. Protože když pak umřem, tak nebudem muset začínat tam na tom molu, ale... A my máme nějaké zkušenosti. Nerozdělené. Inspected the results of local terraforming. Si můžu brát na to chci dát, jo? Jo. Ty jako hlavní hráč musíš, protože ten sekundární hráč, což jsem já, se vždycky naleveluje na level toho prvního. Takže ty si musíš rozdělit jo, zkušenosti. Jo, a mám jenom jeden bod, který můžu také přiřadit. Ne, to je první level. Bodů si myslím, že budeme mít tak 3-4 možná, no. Podle toho, kolik je tam zkušeností. Určitě... Tak zkus se podívat na nějaký lepší meč, co na něho potřebuješ. A třeba podle toho se můžeme řídit. Tady ti chybí jedna síla a dvě hebitosti. Mm-hmm. Takže sílu určitě tady tady chybí jedna síla. Sílu určitě. Tady to máme. Tak jedna síla. No, to já bych to dal do síly a hebitosti. Jako obecně si myslím, že dávat to třeba do zdraví nebo do jako počtu životů v tady té hře je docela zbytečné. Mnohem lepší naučit se, aby vás nikdo netrefoval. Aj. Ale
Takže dáme jednu sílu. Oh. Já bych dal i inteligenci. A tak ta to bude na ty rozhovory. Ne, to jak na rozhovory to moc nemá vliv. To zase není jako tady to, tohle má vliv spíš na to, jak dokážeš zacházet s kouzly, které jsou třeba v téhle zajímavě řešené, že jsou vlastně často dělané jako sekundární útok, buď u štítů nebo u meče, a dokážou ti dát takový buff. Mm-hmm. A nebo jsou tam různé kop kouzla, které, ale nevím, jestli v tady tomu druhém levelu už něco takového najde. Dobře, tak dám jednu na tu zbytost. Tam bys měl dát dvě, aby se nám odemkli všechny ty zbraně, co teďka máme. Můžeš aj na sílu. Teď si to dej kam chceš. Může se být silný a nemít inteligenci. Jo, ale jako říkám, no. A můžeš, nevíš, hajdu. Pointa je, že já to teď udělám velmi podobně jako ty. Mm-hmm. Čistě kvůli tomu, abych měl přístup k těm zbraním. Ale v zásadě, kdybych chtěl, tak to vlastně můžu rozházet úplně jinak. Jestli chceš tu inteligenci, tak si vlastně můžeš klidně dávat furt. Já radši půjdu do síly. Protože ona ti jednak ti to odemkne ty lepší zbraně, a druhak máš u těch zbraní i lepší útok, když seš silnější. Dobrá, tak ještě tam byl jakýsi prstínek volný. OK, tak pojďme najít nějaké další vybavení. Tady v tom levelu je toho docela dost. Jo, počkej, já to tady furt svítí. Aha, jsi to nějak debilně rozdělil? Jsem nevymyslel, tak tady to asi. Jsi to tak nějak blbě dal, že... Já? To, ne, já. Že mi to vlastně nevychází. Tím, že jsme otevřeli ten terminál, tak jsme se zase dostali do fáze, kdy tady ti Queen's Guard na boru vytlačili ty krysy z toho nádvoří, takže teďka tady zase budou všude. Hej. Počkej. A jak jsme říkali, se lečí? Ty to máš kvéčkem na chvíli. Aj. Taká docela taková vážná muzika, že? Muziku... Ty jo, teď mě tím trošku zaskočil, že z hlavy si to jméno nepamatuju, ale muziku dělá pražský skladatel veškerou. A je to fakt docela dobrá. A ty jsi ty dva další zabil? Mhm. Jsi mě překvapil, že jsi ty dva zabil, člověče. Já jsem myslel, že tě zabudou živovat. Mhm. Ale tak on to potřebuje člověk trochu dostat do ruky, no. Já třeba teďka mám jakože v tom štítu právě jeden z těch magických útoků. Nebo útoku, v tomhle případě je to jako léčení. Takže se můžu vyléčit. Ale žere mi to dost many a tím, že jsem nedal žádné body do inteligence, tak ji zastupuji. Takže... To jo, tady ten chudák dopadl. Tak vypadá, že na druhé straně by měl být tady v tom ohni nějaký balista, no? Nebo něco, co ho tam přišpendilo. Že tady ti lučišníci moc nevypadají, že by měli zase takové... Tady dobře, že? Ty jo, to jsou otevřené. To, co si pamatuju, to dřív nešlo, takže jste vlastně...
No. Co to byl? Jo, jasně. Už se s ním budu. Aj, furt mačka má opak. Poslid. Sranda, budu rozkakovat si doma. Mhm. To člověk musí jít fakt. A ty vole. Už tento má silu. Tam ještě nějaký borec. Tam kdo si... Nahoře taky. Tam ani ne... možná... Ještě nechodit? Ne, já si myslím, že tam je jich víc. Ale tady zároveň byl jakýsi. Dobře. Je to trochu nesportovní zabít zezadu, ale... Jo, však to je jedině. Já bych to dělal furt, kdyby to šlo. To by se můžel. Ty vole, tak to je... 5, 4, 3... Ty no, já taky. Já jsem trošku spolehal na to, že se nevejde do dveří, ale vešel se, borec. No nic. Musíme jít zpátky a po cestě ideálně neumřít, aby jsme nepřišli o všechny ty... Jsem zmačkal já zase tady tu. Jsem mrtvý. Tak? A to je tím, že já se moc zase nekryju. To jsme dva. Já se schovám, počkám až odejdu a půjdu tě. A to půjde... Když teďka zmáčkneš mezerník, no. Tak by ses měl... Počkám. Jo, ne mezerník, počkej, co je skuk. Out myslím. Ale já tě oživím, počkej. Ne, tak. Ale to není. Hrdinsky. Přísá. Jsem ready. A tohle jde dělat do nekonečna? No jasně, ale ne vždycky. Je to úplně možné, že ne vždycky tady ti borci, co tě sejmu, neodejdou. Mhm. Na ně. Tak já tady ten... Tady ten ký má takové strašně... Strašně dlouho trvají ty útoky. Tady ten borec je na tom moc... Dobře. Počkej, dám ještě co si ležovat, to bych zadal. Ale nemusíš chodit. Dobré je, že můžeme chodit tak jako... Tak jako nezávisle na sobě. Blbé je, že ta hra počítá s tím, že jsou tam dva hráči a je jako o něco těžší, než kdybys to hrál sám. Takže chodit sám jako je nebezpečné. Tohle si pamatuju, vlastně tady se bude pak ničit ta věž. Já mám pocit, že v téhle... Co se nahoře? Víš jo? Jo, já tě vidím. Já teďka přemýšlím. Teď možná zmačkni ten...
Zmáčkni ten skok. A já nevím, co je skok. Já myslím, že... Alt by to musí být. No, bude to, že já nemám... ...plavecnici... Kde by byl napřené alt? Jako musím říct, že je to zábavné, zároveň já to hraju tady na klávesnici od Maca a na takové starší myši, takže možná jako proto jsem takový neohrabaný. No, možná proto. Ale taky to, že jsem to nějak jako předtím nehrál. Tak se vždycky objeví ty to, tak já tady zmášnu si klávesnici něco. Jej, kamaráde. Ty jo, já bych tak jako potřeboval... ten jeden level si posunul. Abych si mohl vzít ten meč, protože tady ten ký je takový jako těžce. Jako na tady toho borce je to úplně. Hep. Ajaj. Odlák jeho pozornost, já seknu ho za. Kdo mi zabil? Dobré, dobré, v pohodě. Tak to je jasné, jsme na začátku, mám skromnou výzbroj, nemám nějakou super taktiku, takže no. Je jasné, že... Naše taktika je, že jeden odláká nepřítele, a druhýho sekne. Druhýho sekne. Aspoň. A já si myslím, že tam ty dveře už budou zavřené. Nebudeme muset oběhnout. Ano. To je právě ono. A v takových těch chvílích, jako je tahle, kdy tak někam přebíháme, tak si říkám, že ta hra vypadá fakt dobře. Jo, počkej, tam ještě jeden. Au. Nevím, proč jsi šlápnul to ještě. Ne, že do ohna. V těch brnách bývá někdy něco? Jako zřídka kdy. Někdy jo. To není jak zapínači. Ale není to tak, jako že bys vyloženě měl hledat ve všech bednách. No. Počkej, ještě dostajte. Tady ta asi, já otevřu tady ty dveře. Tady musím ho probíhat. Vytvořím tady zkratku. Ten ocas, co nás oba dva přijde. Já jsem se s ním zabil navzájem. To jo. Oživím či neoživím. Takže se pomodlíme. A mají tam takové pěkné animace, ne? Jakože takové půle, si klakneš k tomu druhému a oživuješ ho. A i to, jak si ty postavy uskakujou a tak, jakože to je fakt hezké. A to má teda vyjít na PCčko, PS5, PS4 a Xbox, že? Ano, tohle demo. Já jsem to udělal, já akorát jsem přemýšlel. Tohle demo hrajeme teďka na PCčku, předtím bylo na Xboxu. Takové trošku jiné, nebo jako stejné obsahově, ale starší. A... Pokecat? Jo, klidně se s ním pokecej. On nám dal úkol, aby jsme... Nebo... Nedá nám ho jen tak, ale... Ale když si s ním pokecáš, tak on bude chtít jakože brnění pozbírat.
Could you, as you can, rats attacked again, and many died. The only difference is that I used to care. Now nothing matters anymore. Co máš šupovat? Zkus se pojat, co tam má, jestli tam, ale my jsme pozbírali někde nějaké prachy. To je 1700 nebo 1,7? Jo, my máme 1700. Takže máme dost, člověče, jsme poporali. Tak možná kup nějaký ten... Počkej, já se pám, co máme. Rukavice. Ale rukavice musí být. A rukavice možná... Jako co si máme, no? Možná nějakou... Ten štít? Nějaký lepší štít, no. Ten máš, to máš akorát ten dřevěný, myslím. A... Přilbici. Přilbici nemáme žádnou, no. Zkrát to jsem chtěl, tak. A ty no hodně? A ještě, jako zas nemusíš všechno utratit za nové věci, můžeš si vylepšit nějaké, co už máme. Když dáš upgrade, nebo tady můžeme prodat něco, co nepotřebujeme, ale když dáš upgrade... Nefunguje. Jo, není dostupné v téhle verzi. No, takže teď to není, ale kdyby to bylo, což v plné hře bude, tak si vlastně můžeš jakoukoliv zbraň, klidně ten nejslabší mečík, co jsi našel na začátku, vylepšit, takže s ním budeš... Jakože ho budeš moc používat relativně dlouho, nevím, jestli s ním budeš moc úplně dohrát hru, protože pak už je to k konci hodně těžké, ale... Tell me more about that. The usual slot. That's the. What if I want to get out of it? Ah, my friend. No, bude. To je přesakuju. Spit in his face if you see him. He can't. Že už začíná vypadat jako... Jo. Drsný typ. Vypadáš jako drsný typ, tak protože nahoře máš podnožku, x-kilové brnění a dole máš tepláky. Vypadá, že týpek z pandemie, co všechno řeší akorát přes Skype. To jo, tohle si vypadá dobře. Jo, takže... Jdem na schody. Jdem dál. A jak se běhá rychle? Jenom tím tady tímhle? Tyjo, něčím to jde. Jasně, nejsem jistý, čím to mám já na ovladači. No počkej, já... Otázka, já tady otevřu ještě tady tyhle dveře. To je jako dobrá zkratka. Že tady se vlastně dostanu hnedka za rohem je ten terminál. No a... To, co my se vlastně snažíme teďka, nebo tak, aby jsme se posunuli dál. Nevím, jestli tady někdo nebude. To je Boreček. Boreček. Dej mu ze svým obrněním. Chápeš to, že já jsem... Ono, jako to brnění je fajn, ale... Ale zase je těžké, takže tě zpomaluje. Tam už je to vyčištěno. Já tady skočím, tady je... Nahoru jsme nešli vlastně. Tam jsme ještě nešli. A běž. A tajná myslím. Nazar! Že jsem... Jsi to vzal zkratkou, že? Tak. Druhý pokus. Už jde si? Jsem šel do schodiště. Tady se nikam nedostaneš, to je tam taková tajná místnost. Kterou se dostaneš jenom tím, že skočíš, ale nesmíš skákat úplně z vrchu. Čekám, jsem tam přišel. Když jsi tam nepřišel, jsi tam spadl.
ty jsi tady byl a teďka tady nejsi. Jak... Nejsem, však já jsem šel nahoru. A tam můžu skočit za tebe, abys viděl, jaké to je. Ne, ne, ne. Au. Jsem se do teďka trochu zamotal. Já jsem níž. A já se možná budu muset skočit, ale jsem tam tak blbě zůstal na tom zábradlí, že nevím, jestli budu schopný mě nějak oživit. No, jasně. Jasné, pomodlím se na schodech. Tak. Dobré, tady už nic nevyřešíme, tam už jsem to pozbíral. Mm-hmm. Takže teďka... Tudy. Tam jsem ty dveře otvíral, tuším. My se musíme dostat do hradu. A do hradu se dostaneme přes věž. Jsem se zapomněl právě, jestli je teda rozbitá nebo ne, ale myslím, že jo. Protože pokud není rozbitá, tak tam teďka jdeme úplně zbytečně. Hlavně nespadí dolů. Napadá, že vlastně nemám úplně moc zdraví. Já ti dám se. Prosím. To je jakási helma, tak asi to rozumím. Aj. Jsem mrtvý. Aha. Dobré, počkej, asi se teďka brauzuju v oblečení. Podání se oblečení, to je funkční. No to úplně moc nevím, jak mám řešit teďka tu tvoji smrt, protože se tak trošku obávám, že... To jako nezabiješ taky. No. Tři je vylákat, aby spal ze skoru. Jak sám doma? To on zas tak hloupý asi není. Ty. Teďka by mohla spadnout. Mhm. Je zobý. Jo. Jo. A ty? Teďka spadnu já. Jež tam a dorad. No, ale teď je otázka, kde budou ty zkušenosti. Jestli budou tam, kde jsem spadl já, nebo tam, kde zumřel ty. Protože tam, kde jsem spadl já, se ještě dá relativně snadno dostat. Tak vidíme, ta se tam vraždě páčíš. S tou plchotkou na hlavě. To já už bych... No, to je docela ta taková zkušenost. Chvíľka jste nějak pauzu v něčem. Bude asi pečka. Dobre. Já jsem zkoušel, jak bych se dokázal probrat. Ty jo, to fakt nevím, no? čím je ten skok, jestli to nebyl ten... Ne. A možná, že to je... To není, no. Toho druhého snad vás. Kašel.
Tak. No blbé, že já jsem teďka skoro mrtvý. Jsem vyplýtval. Teď tím, že máš tepláky, zkusí dát nějaké pořádné kalhoty. Tepláková souprava. Co si vybíráme? Mám nějaké legíny. Takže co jdeme? Mám lepší. Jdeme nahoru. Já to... Tak musíme taktizovat, no. Tak jako... Já zabiju tady toho lučišníka nejdřív, protože to je taková... Má největší problém. To už jsem mrtvý, jako. Ale obral jsem. Jo, to jsi hodný. Inteligence, tak by to bylo mnohem rychlejší tady. A tohle já nemůžu. Tak když budeš mít takový štít, tak jo. A však já mám pocit, že jsem odkupoval, ne? A on taky. A jak se to dělá? Tím alternativním útokem. Což u tebe je CTRL a pravé tlačítko. Levé. Jakože útok a CTRL. Jo, tak ne. Já kecám. To je u zbraně. Ty máš jakýsi ohnivý meč, takže teďka si házel oheň. Ale u štítu je to... Uštituje to druhé. Vidíš to. Ale by to jde přidal. Jo, přidalo, ale málo, že jo. Taky nejsi z nejbystřejší. Tak jsi tam mám větší inteligenci než ty. Když o jeden bod, co jak. Dobr. OK, jdem dovnitř. Ty běž dovnitř. Well, well. We have a visitor. Jsi jenom bojovat? No, podle toho, jak to domluvíš. I thought you were busy rotting in prison with Maltis. But you Earthlings are just so overly demanding.
Well, good news. Here in the fortress, you can have the whole prison to yourself. That's very generous of you. So, let me explain. I strongly doubt your so-called explanation. No, teďka můžeme buď to zradit ty krysy, které pořád na nás čekají před tou bránou, až ji slavnostně otevřem. A nebo můžeme zůstat jako věrní krysám. Vzhledem k tomu, jak nám to šlo až doteď, bych asi zradil. Protože nevím, co bychom dělali, kdyby nás ti čtyři borci napadli. Asi nic. Takže mám do toho, ne? Jo. I was only manipulated, insulted and unjustly prosecuted by your race. Yet my intentions were always clear, and I have proof of that. Quite a silver tongue you have. Go on. There was a Ratkan uprising back at the monastery. I persuaded that I am on their side. Now they are as stupid as they come, waiting right in front of the gate, hoping I'll open it. Or hot water, or whatever you do here. I offer their lives to you as a token of peace and friendship. If that's true, I believe even Her Majesty might reconsider her opinion of you. Let's see. Burn those rats alive! Závody zahájeny. Good. How refreshing. It's so nice to put things in their place, and rats in their graves. It seems that you might be useful to the Naboru Empire after all. Her Majesty shall learn about your deeds. I'll follow me to my office. I'll... To je kam. Teď jsme zradili krysy. A tím pádem všichni tady ti borci, s kterými jsme doteď bojovali... Jsou kámoši. Už dá něco ukradnout? To je jak většina válek, to všechno bylo vlastně úplně zbytečné. Jo, takže před chvilinkou... Tolik mrtvých a co z toho. Rozbijem tady židla aspoň. Máme tady pěkný svinčík. Tady rozbiju ty bedry. Tak, jestli. Ještě si můžeš pokecat s tím borcem v jeho kanclu. A on nám potom řekne, že máme jít na boss fight. Here I am. What kind of report were you hoping for? A simp, do you bring me up? And you tell me we were busy dealing with those rats and silence. You should report that to Her Majesty at once. Hlavního hrdiny, takový divný. Well, not a single one of the useless peons I had to deal with was able to bring me that lowly report. Without the deep mark, he has his moronic orders and no navy with you. Potom, když ho jako posloucháš a trošku se nastane do toho příběhu, tak ono to má důvod, protože má takový jakoby ironický tón. To má důvod. Tak on v podstatě žije v tom, že se probudil a vlastně napůl, nebo jestli se mu to všechno jenom zdá, nebo jestli to je jako pravda. Po tom čase mu začne docházet, že je to pravda, tak ten tón trošičku změní. Ale... To je otevřen. Jestli nemám třeba něco? Neprodáme něco? Tak můžeš tady prodat tady těch 6 tepláků, ale... Vlastně ani možná peníze moc nepotřebujeme. Jdeme.
takže tak, máš to vyřešené. Nic se neudělal. Nakoupeno. Nakoupil jsem nic. Taky jo. Šetřím. Šetří. Na stáří. Než to byl už ten pavouček? Jo. To chci říct já. No tak to vem, hromadu kostí, určitě ti pomůže. Zkus ho nelákat pod brán. Aha. Jo, že ty zvedneš a pak zabijem, tak? Jo, no, ale... Takže co jdeme, oni tu... Já myslím, že jako... Nalákej u pod bránu. Tady ta brána se zvedá. Takže tady tohle? No jednu z nich, buď to tu, anebo tu prostřední. Pozdě. Teďka se musím na tvoji obrazovku dívat, kdy tam bude, protože já se pak nestihnu otevřít. Otoč se, otoč se na ní. Ať vidím, jestli už šla po tu bránu. Jsem čeká, že se nezvedí. Škoda, že nemám něco svojí podní střílet. Pojď už, které je. Jdu na ní. Já do ní seknu. Sekni. Jde za mnou? No? Ona ví, že tam dostala tu branu. Tady ta brána nefunguje, musíš tam ty druhé dvě. No! Vedle! Pojď! Jsme měli udělat na začátku. Tak. Tak to jsme zabrali bose. To vypadá dobře ten model. To je to nechutné. To. A nevíš třeba kolik bosů v té hře bude, nebo jak to tam jako... Jestli tam... Jo, nevím. A hlavně ono se to hodně liší podle toho, za koho kde hraješ, protože některé NPCčka, co můžou být tvoji přátelé v jednom hraní, můžou být bosové v druhém, no. Takže jako těch variant bosů je tam asi docela dost, ale ne v každém hraní potkáš všechny.
Takže jsme pověděli říct, že ta hra bude mít české titulky po vydání. Ano. Takže... Kromě spousty dalších jazyků, tam budou české titulky. Teďka v tom demo je teda jenom angličtina, ale bude potom menu a titulky budou české. To jo, ale době řekl, že se jednoho může, jednoho vášnivého hráče, ale zároveň schopného člověka to dovedlo tak, že to prostě dodělal k tomu, že prostě nakonec vydá hru. Hmm. Prostě... Tak ano. Potkal se s tím Vláďou, že jo, a ten mu pomohl to dotáhnout až sem. To mu pomohlo cena Nirestory, že jo? No. A teďka vlastně mohli zvětšit tým díky tomu, že? No jasně, a ten Vláďa a spoustu těch lidí, co nabrali do týmu, vlastně znal už z dřívějška, z těch dřívějších prací, kde dělal. Mm. Takže spoustu tam dovedl lidí, které už znal a věděl, že je na ně spolek. A tak to je. A je klíč. Já jsem tě odjel zvítá, musíš si odovolat. Vždycky co je herčí. Jen? Krásně za mnou. A jdu střílet s dělem. Jo, ještě vystřel s dělem. A v podstatě tady už jsme téměř na konci dema. A aha. Nemáš tam náboj. A teď se ho založím. Jo. Musíš ze zadu to. A, to znam, nabíjí ze zadu. Ja. Zvláštní bylo. Cožka. Cože? Na tom bych to asi uzavřel.